Mnichova 1972. Vladimír Haber. Dobrý den. Co říkáte úspěchu našich sportovců? 8. medaile dnes v noci. Barbora Špotáková získala bronz po 2 zlatých. Tak já si myslím, že každá medaile je ohromný úspěch. Možná, že to naše očekávání bylo trochu větší samozřejmě. Bára sama čekala možná taky lepší umístění, zrovna tak další naši borci, ať už to bylo atletice nebo... Dozadu, dopředu, dozadu, dopředu, do základ a pořád do kladem základ a zabíráme. Dozadu, dopředu, dozadu, dopředu, do základ a pořád dokola ten základ a zabíráme. Be careful and do the